všichni diváci, dneska bude speciálnější video, nejdeme chytat někam do přírody, ale jdeme chytat do města, jdeme chytat do Berounu a budeme chytat na řece Berounce. Cílem, co chceme chytit, jsou nejvíc okouni. Teďka jsem mi říkal nějaký kamarád rybář, že někde chytil na Berounce okouna 42 cm. Tak takovej by byl hodně dobrý, ale mě by stačil i 25. Tak můžete dávat sázky, na kolikátej na hosto zaseknu do nějakého šutru, tak jdeme nahazovat. Tak tady to moc nejde, mohli bychom to zkusit z druhé strany, tam je větší hloubka a pozoroval jsem tam i nějaký jelce, tak se tam teďka přesuneme a snad to něco přijde. Tak jsme na místě, doufám, že tady třeba nějaký ten mokounek, jelec přijde, a tak co, nebudu už nic říkat a jdu to tam hodit. Teďka jsme se rozhodli, tedy já jsem se rozhodl, že se přesunem o kousek nad jez, kde je větší hloubka a voda tam tolik neteče a podle mě se tam okouni zdržujou. Takže se jdeme přesunout. Tak už jsme na místě, tady jsou všude trávy a v tom budou okouni. Tak co budem, nebudu kecat a jdu to tam hodit. Aha. Mi zamrzla právě špička, tak to musím dechem odmrazit.